Jsme stále ve spojení. Excelentní. Vážně, excelentní. A teď můžeme začít. Nejprve musíš vytvořit své plavidlo. Vyber si hrdinu, kterého preferuješ. O, tady jsou postavy skoro jak z Undertaleu. Akorát tady si můžete vybrat víc účes. Vezmeme si třeba tenhle účes. Tam je vidět i ucho. Vypadá to. Já jsem ucho. Tak teďka něco na sebe. Můžeme si vzít bundu nebo svetr třeba. Aby jsme nebyli oblečení úplně stejně jako Fantatel třeba. Tak si vezmeme takhle bundu. A vyber si nohy. Zajímavý výběr. Tak vezmeme tyhle, ty k tomu pasujou. Tohle je tvé tělo. Schvaluješ ho? Ano. Excelentní. Zvolil jsi nádhernou formu. A teď? Nech nás sformovat tvoji mysl. Jaké je tvoje oblíbené jídlo? Bolest. A nebo chleba francouzsky. Chlad. A to je co? Chleba pain. Francouzsky. Pain, jo? Aha. Jíte to. Já mám rád kyselé. Ne, já mám rád asi sladké, ale to, ale... Dáme kyselé. Jsem citrón. Jaký je tvůj oblíbený typ krve? Ačko? Dčko. To je? To nevím. Tady je Dčko. To je asi nulka. Ono, já myslím, že to mi někde říká to, ne? Já jsem myslel, že to je nula všude. Nevím. Tak nula tady nebyla, že jo? Tak proto by mě to napadlo. Jakou barvu máš nejradši? Zelenou. Já mám rád zelenou. Tak. A teď tomu dej nějaký dárek. Odvaha. Hlas. Mysl. Jak se cítíš ohledně svého stvoření? Neuslyší o tom. S tím strach. No, jo, neuslyší to. Lásku. Myslím, že... Já jsem dal strach. Odpověděl si upřímně ne. Ne. Dobře. Buď si vědom možnosti nějaké bolesti. Dobře. Pochopeno. Pojmenuj svoje plavidlo. Ne. Ale to blíž. Pojmenovali jsme to. Mac Citron. A co jeho tvůrce? To je hezky udělaný. Fakt zajímavá hra zatím. Třeba mě to úplně vtáhne a celý to dohrajeme, tyjo. Vypadá to fakt zajímavě. Austin. Excelentní. Vážně, excelentní. Austin. Děkuju ti. Za tvůj čas. Tvoje odpovědi. Jsi úžasný. Jsi úžasné stvoření. Bude teď vymazáno tvoje stvoření. Tvoje jméno je... Chrissy! To je Toriel! My máme tak dobrý... Je to ona! Pokud jsi ještě neprovodil, přijdeme pozdě do školy. Počkám venku, dobře? My jsme udělali tak dobře, že jsme si zahráli ten Undertale nejdřív a že jsme došli... Nějaký zelený týpek. Jsem nějaký zelený týpek. Víste, že jsem chará? Nebo čará? Jde o to, jak to říkáte? Čára.
Čára, čára. Nebo kara. Tyjo, já myslím, že my jsme fakt utoriel doma. Je tady spousta knih. Příběhy o šnecí. Kniha. To je fakt jak Zandertail. Šneci nemají ocásky. Můžou nějak šneci pomoct tvé zahradě? Ne, popravdě ne. A je tady kopie knihy o historii lidí a monster. Já jsem ani nevěděl, že je to takhle propojený s tím Undertale. To je úžasný. Vypadá to, že tady jsou věci s hodně omšelými jmenovkami. O, jsme docela vysoký. Můžu sem? Je zamčeno. Tak jo, tak zkusíme teda jít druhou stranou. To je ta kuchyň, jak tam dělala Toriel. Koláč, ne? Ne, koupelna. Oho. Podíval se do skříníky pod umyvadlem a je tu. Je tady deodorant. Je takový spray pro kluky. Příchuť nebo vůně palivé pici. Už je skoro plný, dobrý. Co záchod? Je to záchod. Spláchnout to? No tak jedu. Spláchnul si. Super. Aha, je tady položený jablečný šampon. A je tady velký kontejner toho šamponu na mazlíčky. Tak asi máme zvířátko. Nebo je to na Toriel, no, když je Tauren v podstatě. Je tady pevná linka. Ale ty už máš svůj telefon. Je to pravda, před chvíli nám ho dala Toriel, když jsme hráli Undertale. Chrissy, tady jsi. Pořád to dokážeme stihnout. Chrissy, je krásný den dneska. Nebo ne? Doufám, že to zůstane přesně takové. Asriel se přijde podívat příští týden. Ale já váhám potom, co univerzita teďka, potom nadšení do univerzity, nevím, jestli si dokáže užít pořád návštěvu našeho malého města. Víte, kdo je Asriel? To je ten princ z Undertale. To je Undyne! To je z Undyne z Undertale. Asriel totiž si je princ vlastně, právě syn Toriel a krále, pokud vím. Nebo Asriel je král? Tyogo, tak teď nevím. Ale vy to víte, to je důležitý. To mi nemusíte psát. Každopádně úplně jasně se to odehrává před Undertale. A jestli my jsme člověk, a dlouho tam žádný člověk před Friskem nepřišel, tak já se trošku bojím, co jsme za člověka. Protože poslední člověk, co tam přišel, tak chtěl tím všechny monstra zabít, co tam žili. Tak, mají všichni! O, Chrissy, mysleli jsme si, že už dnes nepřijdeš. Děláme zrovna skupinové projekty tenhle měsíc a běž a najdi si partnera. To je Alphys, doktorka Alphys. Koho si najdeme jako partnera? Známe tu někoho? Tebe znám, ty jsi ze sněžného biomu, jsi Snowdrake, Snowflake. Partner? O, už mám, haha. Nebo chtěl bys nějakého? Mám pro tebe novinky, kámo! Mám už partnera! Dobře. O, počkej, to bude nějaký rodič toho malého dinouše. Jo, Chrissy, ukázal ses dneska trochu dřív. Nebo se příště ukáz ještě dřív. Vidím, že jsi skončil s partnerem tady ve Snowdinu. O, a teď si jen tak přijdeš, řekneš howdy, partner. Jako kovboj. Dobře, tak ten se mnou asi nechce být parťák. Co ty? Chrissy! Ty víš! Joxington a Getty jsou vždycky přátelé! A ty úplně akademické duo! Už od první třídy tělocviku! Ten den jsme dělali hula hop a vážně nám to šlo. A tak jsme tak spolu bohužel mě místo toho hula hopu. No dobře, tak asi to nevypadá úplně na parťáka. Klik, klip, tak asi nic, už je zabraná. Ahoj Chrissy. Nestratil jsi zase svoji tušku? Chceš lízátko?
Ho, chceš, abychom byli partneři? Jo, promiň. Možná bych se mohl zeptat, mohla zeptat paní Alphys, pokud můžeme být ve skupině třech. Co ty na to? No tak jo, dobře. Paní Alphys, je v pořádku, když budeme ve třech? Co? Ne, tak to neschvaluju. Zrušeno. Ale Chris, to vypadá, že nemá... Noeli, co to říkáš? Jenom říká, že je to v pohodě být sama. Popravdě jsem jenom chtěla vědět. Noeli, můžeš prosím promluvit? Ahoj, Suzy. Jdu pozdě. Ne, v pořádku, jen si sedni. Vyber si partnera na svůj skupinový projekt. Suzy, jsi s Chrisem. Super. Tak když studenti jsou, tak napíšete svůj úpis k projektu. Jdeme na to. Nevím, co to je, jsem učitelka, tak mě nechte, mám pravdu. Neviděl někdo křídu? Tohle je už po třetí, co chybí. A vy víte, že nemůžeme začít bez křídy. Co takhle? Pokud nikdo nepromluví, kde je křída, tak všichni budou mít problém. Dobře, někdo, prosím, křídu. Možná tady někde je ve skřínce s potřebami. Paní Alphys, proč Suzy a já? Dobrý nápad, Noeli. Suzy, když už jsi přišla pozdě, proč nejdeš pro křídu? No tak jo. A Chrissy, mohl bys jít s ní, aby ses ujistil, no, že fakt sebere tu křídu a přijde. A taky, že zůstane mimo problémy. Děkuju, Chrissy, uvidíme se brzy. Děkuju moc teda, no, tak to začíná pěkně ten dnešek opravdu. Vypadá to fakt zajímavě. Chrissy. Neviděl jsem tě tu. Hej. Neviděl jsi teď nic, že ne? Jak kejchnul? Nebo něco snědl? Ani neodpovíš? Chrissy. Hej. Nech mě říct ti tajemství. Tiší lidé mě štvou. Myslíš, že když nic neřekneš? Nedokážu odhadnout, co přesně si myslíš. Konec. Chytil jsem Suzy, jak jí křídu. Aha. Tohle byla její poslední šance. Teďka už bude konečně vyloučena. Ale no tak, Chrissy. Nebuď tak překvapen, víš, že je to pravda. Všichni na to čekají, všichni to chtějí. No, gratuluju, Chrissy, chytil jsi mě. Je se mnou konec. Ale nech mě říct ti jednu věc. Myslím si, že je zbytečný být vyhozená jenom za to, že jsem si dala ňamku. Takže, Chrissy, pokud zmáčkneš spoušť, pokud já budu vědět, že zmáčkneš spoušť, tak proč bych nemohla být vyhozená už za nějaký skutečný problém. Chrissy, jak se cítíš? Ohledně toho, že bych ti ukousla obličej. Ne. Chrissy, tvoje matka je dobrá žena. A byl by fakt hrozný, kdyby musela pohřbívat svoje dítě. Dobře, pojďme, přejdeme to. Seženeme další křídu a půjdeme zpátky. A potom, Chrissy, uděláš náš projekt.
Jak to zní? Vůbec se neobtěžuje mi odpovídat. Když už to nedokázal doteď, tak není důležitý, co si zvolíš. Pojď. Ty obludko. To je fakt hodně zajímavá hra, opravdu. Úplně mě to vtáhlo, je to hodně zajímavý. Jsem fakt zvědavý, jestli to vůbec dokážeme dohrát. Uvidíme, když tak to dohrajeme někdy příště ještě. O bože, nemůžeš jít ještě pomalej, nebo co? Dobře, mám to. Co takhle, kdyby tě někdo držel za ruku? Pojď, ty obludko. Tady je ta skříň. To je blbý. Zrovna jsme se začínali bavit. Hej, Chrissy. Děje se to jenom mně, nebo... Je tam fakt tma v té skříni? Co pak, Chrissy? Půjdeš dovnitř, nebo co? Dobře. Když ty budeš takovej posera, tak já... Dobře, my půjdeme oba najednou dovnitř, dobře? Ve stejnou chvíli. Vidíš? Proč se tolik bojíš? Není tady vevnitř nic, jen staré papíry. Pojď, jdeme najít vypínač. To je divné. Nemůžu najít vypínač. Možná, že je někde dál. Tohle je docela velký kumbál, co myslíš? Myslím, že teď už bychom měli být na konci. Hej, Chrissy. Myslím, že tahle skříň, tenhle kumbál, že je asi rozbitý. Nejsou tu vůbec žádné zdi. No, snažili jsme se. Pokud se Alfy skřídu, tak to má blbý, může si pro ní dojít sama. Pojď, rozdělíme se. Nebo půjdem zpátky. Co? Hej, tohle není sranda, pust nás ven. Pojď, pust nás. Podlaha. Hezky nakreslený, hezky. Tak jsme se skutečně rozdělili, zdá se mi. Hodně zajímavý. Vidíš, jak to bliká? To světlo, které vidíš. A potom přijdeš na to, že můžeš uložit hru. Dobře. Naplnilo mě to odhodláním. Viděli jste vpravo nahoře, co bylo? Co je tohle? Je tam taková tma, že není nic vidět. Oko? Zvláštní. Další oko. Hele, vpravo zase někdo. Myslíte, že brzo někoho potkáme? Co to je? Ty jo, tyhle oči vypadají dost zajímavě. Zkusíme jít dolů nebo doprava? Zkusíme jít doprava nejdřív. Tohle má jinou barvu. Aha, pozor, my jsme ta duše stělesněná, jo? Tady to není jako v Undertale, tady se musíme vyhýbat přímo. Uložíme si hru a půjdeme ještě zpátky. Aha. Vykoupal si své tělo ve světlu. Síla tě osvítila a rozestřela, nebo rozrazila temnotu. Jakkoliv bolest, kterou si cítil, tak je pryč. To je příjemný. Něco tady uvnitř svítí. Vzít to? Dobře. Získal si
Krystal. Item. Glow shard. Nevím, k čemu se používá. Vyhodit. Máme... Proč nosíme dřevěný nožík, nebo dřevěnou čepel, cedulka. V téhle zemi jenom zaslepené oči ve tmě dokážou vidět cestu. Počkat. Musíme jim všem vzít krystal, aby jsme je všechny zaslepili, a nebo musíme vzít jenom ty krystaly vpravo a tady, aby jsme dohromady všechny tři jakoby zaslepili. Jo, takhle. Jasně. Chytrý. Teď už jsme se dostali k těm věcem, co to je? Těžko říct. Zase tam někdo proběh. Nějaká vysoká postava, to nebude Suzy. Nebo jo? Ne, to nebudu ničit. Aha, musím. Tak pardon. Hej, běž pryč! Přijdeš blíž a já tě... Krysy. Nesmíš je takhle děsit, blbečku. Pokud nechceš dostat po hubě. No, v každém případě, když už se tady tak potácíme, musíme najít cestu odtud. Kde mimochodem jsme? Co je odtud? No to je jedno. Ty jsi nás do toho dostal, takže nás dostaneš odsud. Veď nás, Krysy. Počkej. Suzy, já se chci podívat, jestli tu něco není, protože když jsem tebe našel v té pěně, nebo co to je, tak je dost možný, jestli tady můžu někde něčeho dolútit. Ježišmarja, no nech to být. Jdeš až moc pomalu. Dobře, Suzy, dobře. Tak jo. Jako takhle, umím si představit, že Suzy je fakt jako nějaká spolužačka, takhle se chovající, jako umím si to představit. Jedno kluk, jestli to je nebo holka, to je úplně jedno, ale umím si představit, že se takhle někdo fakt chová ve škole. Hej, Krysy, něco je tam nahoře a mává to na nás. Nevíš, co mi mohli chtít? Já nevím, ale jestli je to ta... Bacha, bacha, bacha! Jestli je to ta postava. Utíkej, Krysy! Jak ten fight s Undyne. To chce 100% koordinaci klávesnici. No klávesnici to chce, bez toho to nedáte. Dobrý. Krysy, dolů! Šmaria. Víc možností úhybu je ve výsledku horší, si myslím. Kdybych uhybal jenom doprava a doleva, tak myslím, že by to bylo bezpečnější. Pokud si pamatuju dobře, nějak jde i běhat. Aha, shiftem, děkuju. Přepnu si z klávesnice na angličtinu. Nevadí. Tyjo, tohle úplně vypadá jako v Undertale, takový ty katakomby svítící, nebo to podzemí, co tam bylo, s těma mluvícíma kytkama a tak. Tam fungovaly jako reprodrosti kytky, jako když někdo něco říkal u kytky na jedné straně, tak oni to řekli na druhé straně a ty slyšela teda spoustu věcí, které jsi nevěděla, kdo říkal, ale mohla si to pak spojit časem. To bylo docela hezky tajemný. Vypadá to jako obchod, ale je zamčeno a nikdo není uvnitř. Asi malý obchod, viděli jsme to oknem. Je zamčeno. Vypadá jak informace. Hele, tady jako hospůdka. Je zamčeno. A tady? Zamčeno. Hele. Před tebou je hrad nad prázdným městem. Září z toho, co si až nahoru do Stracna. Síla tohle místa tě ozářila. Já půjdu nejdřív možná doprava dolů, protože já si myslím, že tady bude pokračování, takže já se chci nejdřív podívat, co je tady. Suzy, můžu? Oh, nejsi mrtvý.
Super. Nevíš, co je tohle za místo? Já taky ne. Zajímalo by mě, kdo tohle všechno vybudoval. A jestli tady stále je. No dobře, tak já se jdu nejdřív podívat. Kam to vede? Aha, hrad. Proč je tu sakra hrad uprostřed kumbálu ve škole? Vítejte, hrdinové. Sakra, kdo tady je? Vůbec se nebojte, nejsem váš nepřítel. Prosím, přijďte blíž, oba. Není to převozník z Undertaleu? Já jsem princ tohle království. Království temnoty. Chrissy, Suzy. Tohle je legenda v téhle zemi. Legenda, že jednoho dne dva hrdinové světla přijdou a naplní starodávné proroctví, vyprávěné napříč časem a prostorem. Prosím, hrdinové, poslechněte si příběh. A Suzy jenom, ne, já jo. Dobrá tedy. Kdysi dávno byla šeptána legenda ve stínech. Byla tady legenda o naději, bylo to o snech. Byla to legenda o světle a legenda o temnotě. Tohle je legenda o Deltaranu. Po celá milénia světlo a temnota bojovali. Nebo existovali vedle sebe a osvětlovali tenhle svět. Ale tahle ta harmonie byla narušena. Hrozná kalamita se stala. Nebesa se zatemnila terorem a země začala praskat strachem. A potom její praskání nebo její světlo dobylo. Vypadá to, že země měla poslední dech. Ale potom se světlem naděje tři hrdinové se objevili na kraji tohohle světa. Člověk, monstrum a princ temnoty. Jenom oni dokázali všechno zachránit a vyplenit andělská nebesa. Až potom bude zase rovnováha obnoveno a svět zachráněn před zničením. A dnes tahle ta fontána temnoty, to je to, co je nad tím hradem, se pořád tyčí nad středem království. Ale nedávno se objevila další takovýhle vývřet. A tím se rovnováha světla a temnoty začala měnit. Chrissy, Suzy, děkuji vám, že jste si poslechli tento dlouhý příběh. Věřím, že vy jste dva hrdinové z legend. A nehledě na to, jaké nepřátele potkáte, máte kuráž zachránit tenhle svět. Delta, bojovníci. Prosím. Přijmete váš osud? Ne. Co? Já? Že bych byl hrdina nebo něco? To jste si asi mě s někým spletli. Ale Suzy, bez tebe, tak svět... No a co, pokud svět bude zničen? Mě to nezajímá, to není můj biznis. Možná by to mohla být sranda, popravdě. No, každopádně, Chrissy, pokud si chceš hrát na hrdiny s tímhletím divným chlápkem, tak dobře. Ale já jdu najít cestu odtud. Suzy, počkej. Hrdinové už tady pobíhají. A vůbec nevíš, že tu jsou. A že tu já jsem. A můj otec, mě udělá synem měsíce. Kdo sakra si? Já jsem
Já jsem ten zlej kluk. Vy klauni chcete zavřít ten vývře temnoty, jo? A... No, prostě pořád vypadáte jako klauni takhle. A jako zachránit celý svět před nekonečnou temnotou, Ha, tak to neskoušejte odmítnout. Všichni víme, že půjdete na východ. To je vaše jediná cesta domů. Ale Lancer vás nenechá jít tudy, Lancer. A ujistí se, že vaše kroky povedou jinam. Krok jedna. Zničím vás. Krok dvě. Prohráte. Skvělý plán, dítě. Vážně? Jo, popravdě. Co kdyby jsme to radši udělali tobě? To je hustý. Hezký. Útok na Lancera teda. Skoro. Ah, klauni. Tohleto kolo je poháněno vítězstvím. To je jedno, když to přeložíme trošku jinak, jo? A škoda, to nebylo takový. Hezky, Suzy, dala dobrý útok. Jo. Počkat, tak to on po nás střílel po té cestě. Lancer přemýšlí o chipsech. No já mám jenom glow shard, takže to nic. Asi bych ho mohl volat, nebo zavolat na něj, nebo si mu stěžovat, ale já myslím, že s ním budem bojovat. Jako když nám vyhrožuje, tak to je úplně jasný, že bychom s ním bojovali. Tak co uděláte teď? Vyhrál si, dostal si nějaký peníze. A, jste v pohodě? Dovolte mi představit se trochu více, já jsem... Ježíš Maria, můžeš si sundat už tu kápy? Skoro tě slyším přes ní, nebo neslyším, já to je mě to jedno. No, zdravím vás, já jsem Ralsei. Chrissy, Suzy, je skvělé vás poznat. Myslím, že z nás byl skvělý přátelé a... nejlepší cesta odsud je na východ, jo? Ano. Tohle je přesně to, kde my... Dobře, chápu. Uvidíme se ve škole, Chrissy. Tak myslím, že teď už je to jenom na nás. Chrissy, já jsem princ, ale... Nemám teď žádný povinnosti, žádný předmět. Čekal jsem tu už dlouho sám a celý život jsem čekal na vás dva, až dorazíte. Takže jsem vážně rád, že tě vidím. Doufám, že budem dobří přátelé, Chrissy. Pojď, půjdeme najít Suzy. Musí být někde na jihovýchodě. Tak teď už máme jistý, že je to ona. Teď už to máme jistý. Můžeš mě vést, Chrissy. Je to dost zajímavá hra. Dost zajímavá. Jsem zvědavej, jak se to vyvrbí dál. V kolika myslíte, jsme tak jako procentech hry, jen tak jako pro zajímavost, kdo už jste to hráli? Určitě bych to chtěl s máma zahrát. A kdy jindy je na to lepší prostor než v 6 ráno, kdy jako všichni spějí, takže aspoň jako je nerušíme tím, že hrajeme něco, co bychom si normálně nezahráli. Oh, Chrissy, víš, že když držíš X, tak můžeš běžet? Jo, vím. Oh, dobře. Ale ty jsi vybral, že nebudeš běžet. Dobře. Tak jo, proč ne? Nevíme, jak dlouho dny tohle světa ještě budou trvat. Ale není jako nic špatně na tom, že si dáváš na čas. S tím bude ještě hodně srandy, jako. Tady ale asi nic, co? Tak pojďme na východ teda, no. Já jsem se chtěl jen podívat. Vždycky prozkoumat všechny cesty, co to jde. Divný. Oh, Chrissy! Tohle to je tréninková figurína, kterou jsem vytvořil.
Vypadá to, že to je skvělá šance připravit se na nepřítele. Chceš, abych tě učil, jak bojovat? Já myslím, že to zvládáme, že jsme na to přišli. Dobře. Porazil jsi Lenstra, nebo ne? Bylo to tak zajímavé tě učit. Nebo nemusel jsem ti to ani nabízet. Vidím, že to dokážeš. Udělal jsem Manuela, ale pro tebe a pro Suzy, takže zmáčkni C a použij ve svém inventáři. Manuál, ne Manuela. Jako můžeme mu říkat Manuel. Udělal jsem Emanuela. No. Jo, tohle je knížka, ručně vyrobená Ralsejem a obsahuje tipy a triky. Zkus si přečíst manuál. Ale byl tak těžký, že se ti začala točit hlava z toho. Tohle to jsou... Ty velké dveře jsou otevřené? No tak to se nedivím, že Lancer dokázal projít skrz. Hele, jakmile projdeme těmihle dveřmi, Chrissy, tak naše dobrodružství vážně začne. Předpovězená cesta. Přesně podle proroctví. Ale Chrissy, věřím, že tvoje volby jsou důležité taky. A tohle ten svět je plný všech druhů lidí, Chrissy. Nakonec, to, jak se k ním budeme chovat, bude dělat rozdíly. Takže zkusme se chovat co nejlépe bez boje. Vadí, že doteď jsem bojoval? Pokud to dokážeme, věřím, že tenhle ten příběh bude mít dobrý konec. Pokud ne, tak se bojím, že ten výsledek se ti nebude líbit. No, omlouvám se, na to bych se neměl ptát. Je to až moc na co se ptát, že? Já to dokážu. Chrissy, viděl jsem, že jsi hrdina, hned jak jsem tě viděl. Tak zkusíme se chovat co nejlíp, dobře? Dobře. Zkusíme teda jít dál a nebojovat odteď. Snad budeme mít dobrý nebo neutrální konec. Jako nechtěl bych konec typu, že tady všechny vyvraždím. Boj jsme si už zkusili na Lancerovi, snad to nebude nějaký problém, takže aspoň víme, jak to funguje. Síla tohle dobrodružství tě osvětluje. Rudin se objevil někde poblíž. Dobře, zkusíme ho přesvědčit, aby nás nechal. Přesvědčit. Umírnit ho? Ne. Já myslím, že zkusíme ho ušetřit. Řekl si Rudinovi, aby přestal bojovat. A Ral se jeho ušetřil. Vyhráli jste, získali jste i peníze. Super. Tak jo. Takže pláně, naděje a snů. Pokud čteš tohle, tak si pravděpodobně mrtvý. Podepsáno Lancerem. Dobře, takový motivační. On tady čeká na nás. Dobře, přečtem si to. Nečti tuhle ceduli, ještě není hotová, podepsáno Lancerem. Co když si ji přečtu znova, nečti to, dobře, nic se nezměnilo. Nebudu s ním mluvit, necháme ho tam. Další cedule. Tyhle typy stromu neobsahují věc, která tě dokáže vyléčit. Ať běž dělat cokoliv, nekontroluj ten strom. A nepoužívej C na otevření tvýho inventáře. Chápeš to, Lancer? Jsou tu dvě věci visící z toho stromu. Vezmeš si jednu? Jo. Je tady ještě pořád dobrůdka visící z toho stromu. Vezmeš si ji? Jo. Dark Candy. To bude asi pro toho našeho Dark Prince. Pro mě bude fungovat ta normální, možná. Nebem se s ním bavit radši, já nechci bojovat. Kluci, to ani neřeknete čau? Ne. V pohodě. Už jste byli stejně pro mě odpad předtím. Hele, zase on. Zase tady máme nějaký Rudiny.
tak jo, tak já jednoho nejdřív zkusím přesvědčit. A zkusím zároveň ho ušetřit teda, toho samýho. Tak jo, přestal bojovat a zároveň jsme ho ušetřili, vyřešeno. Teď bacha. Shine, shine. Svítíčko, svítíčko. Zkusíme ho přesvědčit a zkusíme ho ušetřit teda. Řekl si Rudinovi, aby přestal bojovat. Nechal toho. Ušetřili jste ho. Ral se ho ušetřil. Vyhráli jste. Hezky. V Undertale bychom potkali špagety a tady jsme potkali Verlibidort. Mamma mia, já jsem Torče. A můj poslední dort mě vážně vyčerpal. Tak jsem si dal trošku šlofíka, ale mamma mia. Mamma mia. Tak strašidelný zvuky mě vzbudily. Nějaká bestie. Mě snědla ten dort jako nějaký zvíře. A teď vypadá tak takhle, podívejte se na něj. Můj úžasný dort je... Oho, Chrissy. Zní to jako Suzy. Musíme jít správnou cestou. Musíme jít držet dál od problému. No, zbytek koláče. Ještě hoří. Vezmeš si? Jestli můžu, tak si vezmu. Byl přidán do mých klíčových itemů. Promiňte, pane Torčefe, mějte se. Další boj? Zdá se, že jo. Tak, Rudina přesvědčíme a Rudina ušetříme. Na toho víme, co funguje. Ale musíme zjistit, co s tím druhým nepřítelem. Zkusíme ho sploštit. Nepotřebujeme zkušenosti. Stačí jenom úsměv, to je naše odměna. A ono to srdce ukazuje, kterým směrem půjde, jasně. Počkejte, my už ho můžeme ušetřit. Uf, dobrý. Ušetřil jsem ho a málem jsem na něj zautočil. Zarel se je, ale naštěstí odešel, takže dobrý. Zajímavý. Zkusíme jít dál. No, to jsou zase jak v Undertale tlačítka. Jak jde čas? Zmáčknem. Musíme na každém stát jeden možná? Chrissy, nezapomněl jsi, že ne? Že můžeš běžet? Dobře. Dobře. Jasně, koukni na hodiny, abys to vyřešil. Jo, jasně, musíš spěchat, abys to zvládl. Když nečtete návody, tak se nedivte, že to nedáte potom. Oh, střeste se, bludiště smrti. Připravte se na to, že se ztratíte, vy klauni. Podepsán Lancer. Už se cítíte ztracení? Tak to vám asi není pomoci. Bude se to točit ještě víc. Zatáčet. Teď už vás nic nezachrání. Je to nějaký nepřítel, vypadá to, že je nějaký rozmáčklej. Oh, počkejte. Kde jsem? Pomoc! Pomoc se mi, jsem ztracen, Lancer. Ježišmarja, to je vůbec. Tak. Otevřeme truhlu a je tam bílá stuha. Vzal si s bílou stuhou, jako armor. Oh, tohle to je stuhový armor, Chrissy. Zvyšuje obranu. Proč si ji nenasadíš v menu? Myslím, že na to bude vypadat skvěle. Equip. No, máme tady scarf, to vypadá. Jasně. White ribbon. A naboj můžeme použít. Možná, jestli to chápu dobře. Ne, už nic, to je všechno takhle. Takhle všechno, že jo? Jo, dobrý. Super. Hm, tak jo. Jdem dál. Hej, nedívej se, tohle to je soukromé, Lancer. No, je to tudy,
Lancer. Už na to přijel, už se nestrácí o svém vlastním bludišti. Kde to je? Koukněte na něj. Wow, počkejte chvilku. Pokud jste můj nepřítel, tak vás musím varovat. Fialová bestie je připravena porazit každého, kdo jí blokuje cestu. Nemám rád boj, ale král nám nenechává jinou možnost. Ježišmarja, král bramborových lidí. O, Chrissy, musíme zastavit Suzy, rychle. Jo, tadle ta fialová bestie, já jsem si říkal. Jo, dobrý, už jsem to pochopil. Už vím, proti komu tady stojíme. Ježišmarja, ne, Lancere. Nějak jste, jak vidím, zvládli moje bludiště. Ale, nepočítejte, nepočítám s vaším požehnáním. Předtím, než se co vyklube. Uvidíme, jak dokážete bojovat proti tomuhle týmu. Ach. No, co se nám to tady vyklubalo. Tak počkej. Já udělám to, že zkusím poprosit prince Ralse, teda, aby je všechny splácnul. Udělám to později. Co ty na to? Ne, udělám si čas později, co ty na to? OK. Jednoho už teďka můžeme ušetřit 100%, ale musíme dávat hlavně pozor, ať nás nehytnou. To bylo dobrý. Hej, proč ještě nejste zničený? Jste naprosto obklíčení. No, udělal si tým celý ze support nepřátel, takže oni nemůžou bojovat, můžou jenom prostě si pomáhat. Není to vybalancovaný. Je to jako, kdybys udělal večeři bez 3 skleníček mlíka. Nebo večeři ze 3 skleníček mlíka. A to je asi divný, že jo? Ale proč si o tom nepromluvíme až po tom souboji? Dobře, tak jo, můžeme je ušetřit všechny teďka, nemusíme je zabíjet. Tak a ušetříme dalšího. Já jsem nechtěl zaútočit! Já jsem ho zabil, ne, doufám, že ne. Já myslím, že ne. Že ho budem moc ušetřit. Jsem to? Jsem dal něco jiného, jo? Já jsem asi zaútočil omylem, moje chyba. Běžte, nepotřebujeme s váma bojovat. O, skvělé! Co dostanu já? No ty, jsi prohrál, Lancere, ty nic nemůžeš dostat. O, já můžu mít něco z vaší výhry? Ne. No dobře, tak se uvidíme později, žabaři. Ježišmarja, to je blázen. Už je tady zase, vidím tě. Sap. Myslel jsem, že běžíš pryč. Jo, zrovna jsem doběžel. Nemá cenu se s ním bavit. Zmáčknem. No tak. Sakra, tak znova. Nepotřebujeme být 3 na tohle s tou náhodou. Možná jo. Suzy. Otevřete se, vy hloupý dveře. Super. Tak to jste vy, kluci. Suzy. Báli jsme se o tebe. Jak jsi dostal přes ty bodáky předtím? Prošel jsem skrz ně. Ale tyhle dveře jsou fakt na prd. Neboj se, Suzy. Otevřou se potom, co vyřešíme hádanku. Super. Tak mi řekněte, až ji vyřešíte. Suzy, potřebujeme tebe, abychom ji vyřešili. Občas potřebuje pokrok dál 3 členy týmu. A jenom Chris může za vlastně zacpat tohleto zřídlo temnoty. Takže pokud s námi nepůjdeš, tak to domů prostě nedojdeš. Takže říkáte, že musím být s vámi, jo? Jo. Tak jo, pojďme, ať to máme za sebou. Juhu, Suzy je zpět v týmu. Neprovokuj ho. Ať zazní fanfáry. Ježišmarja, ty dostaneš takovou ránu. Suzy se přidává do vaší skupiny.
Suzy jde dál. Takže nikdo nemůže říct, že by k někomu patřila. Tak super. Super, super, Suzy, jdeš s náma, super. Nechce k nám patřit jenom na voko, když už, jo, ale jako, tak hele, tři, koukejte na to. Bum. Vypadá to, že se něco otevřelo. Co to je, Chrissy? Suzy, ještě, jí musíme ukázat, jak se má chovat. A možná se to fakt užije. Co to je? Potkal jsi nějakýho sea kulaťouče. Zautočil na vás, dobře. Zkusíme mu dát varování. Varoval si C kulatáče tím, že je v našem týmu Suzy. Vypadá to, že pochopil, o co tady jde. Hej, počkej. Proč jim říkáš? Proč jim dáváš nepříteli radu? Aby jsme jim nemuseli ublížit. Ublížit jim je právě pointa, ty blbče. Zautočil na nás, takže umře. Chápeš, je to jednoduchý. Ale Suzy, co když je ten nepřítel fajn? Dobře. Tak jo, to dává smysl. Jít dobře? Co to je? Musíš jen na ně zautočit dřív. To je to, co dává smysl. Idioti. Uteklo to. No, to bylo těsné, Chrissy. Možná bych chtěl se Suzy promluvit. Proplížil jsem se, Lancer. Dobře, otevřeli jsme mu obchod. Oh, Suzy. Možná, že jsi neslyšela to, co jsem říkal. Ale hrdinové, jako hrdinové, musíme dělat mírumilovnou budoucnost. Takže odteď zkusíme se vyhnout boji, dobře? Co když prostě budeš milá na ostatní? Když oslabíš nepřítele, můžu je já uklidnit a můžou odejít. A oni usnou. Tak jo, mluvíš jako kdyby už teďka jsi s ně snažil uspat. No, tak o tom jenom přemýšlej. Možná budeme muset varovat nepřátelé ohledně ní, Chrissy. Asi jo, skočíme do obchodu, co pak tu máme? Ježíš, to je obchod jak v Undertale, akorát tady prodává buď temí, anebo nebo velký želvák. Můžu něco prodat? Jako můžu, já prodám manuál, aha, hele, Glowshard je za 100, tak to prodám. On byl určitě na něco dobrýho, jsem si tím jistý, ale já si radši něco koupím. Embercard. Aha, všem to přidá všechno, jenom nám to ubere jednu věc. To je dobrý. Spooky Sword. Já nebudu bojovat, takže pro nás to je jako blbost, no. Defensive Charm zní jako dobře. A Spooky Sword nepotřebujeme, ale Dark Burgery bychom si mohli koupit nějaký. Třeba jsem přišel zbytečně o prachy, je to možný. Můžeme si promluvit. Asi... My jsme legendární! Takže vy jste hrdinové, kteří zamezí tomu zřídlu temnoty dál rozsévat temnotu, jo? Hodně štěstí. Pro mě to nic neznamená. Ať je světla nebo tma, tak já budu pokračovat v tom, co dělám. Dobře. Uvidíme se znovu, anebo ne? Tak jo. Cčko. Dáme si... item. Ember card. Teď jsem roztomilej, prej. Kdo ví, jestli to bude fungovat někde. Co si zač? Hej, děcko. Chceš koupit tutoriál? Jaký drogy tady? Stojí to jenom 50 temných dolarů. O, proto to je Dčko. Ne. Řekl jsem 50. No, zrovna je výprodej. Stojí to 20. 20 dolarů. Ne, dobrý. Jeden dolar, prosím, prosím. Potřebuju to. No tak jo. Vážně. Zrozmyslel jsi to. Hehe. Dobře, tady to máte. Tady jsou fakt divný postavy. Co to je? Doufám, že to nejsou nepřátelé, tyhle ty houboví muži. Díra úspěchu. Za 1 dolar měsíční tutoriál, za 10 dolarů týdenní tutoriál.
za 100 dolarů už nebudu dělat tutoriály. Jo, budem mít pokoj. Kolik tam, můžu to tam jako hodit? Jo, jasně, donation hall. Kdybychom měli stovku, tak jim to hodím, ale takhle asi nepotřebuju ani. Ale on to potřebuje, tak já mu to tam hodím. Hele, je to jednou za měsíc ty tutoriály, to dohrajem, do měsíce ne. Už se, aha, už je to plný, tak jo, tak se mějte. Čavec. Je to nějaký, jsou to nějaký futra. Ale z nějakého důvodu skrz to nevidíš. Zajímavý. Zase Lancer. Co je prosím tě Flapjack, mně to vůbec nedošlo. Já teďka taky nevím. No, zase jste tady, hoši! Klauni jsou zpět ve městě! Ale mám pro vás špatné novinky. Od té doby, co jste mě naposledy viděli před pár minutami, jsem vytvořil nový tým, který vás zastaví. Teďka je tam, teď to zastaví dokonce i tu fialovou holku. Hohoho, jste připraveni? Ah, přestaň mluvit! Hohoho, co pak to je? Proč to vůbec říkáš? Hohoho? To je můj zlý smích. Děsivé, že? Zníš jako dětský Santa Claus. Myslíš jako takové té drsné cestě? Drž už hubu. A že si myslíš, že víš, jak být děsivý? No jo, já. Špatně. Chlape. Co? Špatně. Vážně už mě štveš. Smíř se s tím. Nevíš, jaký to je být děsivej. Nevíš, jak na to. A jestli mě budeš štvát, tak ti ukousnu obličej. Ale to není pravda. No, vážně to není pravda. Tak proč mi to... Proč ti to nemůžu dokázat? Začneme touhle částí. Kde bude tvůj obličej ukousnut? Ha. Dobře, jsem to pochopil. Děkuju, fialová holko. Co? Děkuju, to bylo tebe vážně milé. Jak naučit mě, jak být děsivý, s tím hrozným smíchem. Ale to nebyla lekce. Já vím, a teď? Budete přemoženi. Veselé Vánoce. Dobře. No, je tam nějaký zlepšení. Tak jo, jak je můžeme ušetřit všechny? Můžeme je varovat. Můžeme se s ním přestát přátelé. To zní dobře, ale já myslím, že my je můžeme nějak varovat všechny, ne? Když je to... Ral si je varoval, že máme Suzy v našem týmu. Teďka všichni dávají pozor. Ježišmarja, ne Suzy, neboju s nima. Dobře, neboju s nima, prosím tě Suzy, neblbni. Sakra. Čau, ty vogo. Dobře, musíme jednat, musíme se s nimi stát přátelé. Cože ne? Ale jo. Ne, já nechci bojovat. No, tak musíme být přátelé. Ne, nebojuj, ježišmarja. Já jsem někoho zabil určitě. Dobrý, uf, ježišmarja, ještě zabiju omylem. Vem si na přátelé. Já s nima nechci bojovat, počkej. Magic, pacify, yes. Oh, přátelé, to jsem si taky myslel, mohli bychom být přátelé. Ok, Suzy se naštěstí netrefuje, ještě že tak, jinak by je rozsekala všechny. Dobrý. Můžeme ušetřit oba dva, vypadá to. Super. Zmizeli. Mám nutím sekery, viď, Suzy? Ježiš, my jsme tým. Mám lás, já a Suzy. Oh, podívej, Chrissy. Další hádanka. Ale ne.
Pojďme si přečíst instrukce. Aha, instrukce jsou zničené. Říká to. No hlupáci, nikdy tohle nevyřešíte. Zničením těch instrukcí. To je úplně proti pravidlům, Chrissy. No ale říká to PS. Udělal jsem svoje vlastní pravidla, RK. RK? No, to všechno vysvětluje. Proč prostě nepřelezeme přes ten plot? Protože bychom se mohli napíchnout a umřít. No, to je cool. Tak já na tom budu pracovat a vy vyřešíte hádanku. Dobře, snaž se, Chrissy. Ty bogo, tak super, tak Suzy teda... Jo, aha, počkejte, musíme tam dát kameny nějak. Chápu, chápu. Takže Suzy se snaží zabít, aby už s náma nemohla bejt a já zatím řeším hádanky. Dobrá práce, Chrissy. Myslím, že jsi na něco kápnul. Hey, Chrissy, zdej to. Kdykoliv se jakhle cítíš, tak je to dobrý. Jest, tak to překládám blbě. Tak. Jo, já myslím, že to chápete z toho. Uhu, dokázali jsme to, Chrissy, dobrá práce. A sakra, tak se asi neprobodnu. No dobře, pojďte, vyžabaři. Já mám rád Suzy. Dobrá práce, Chrissy. Vypadá to jako nějaký sebevražený dinosaurů kůň. Šachovnice? Tak myslíte, že jsme měli jít nejdřív nahoru? Ježišmarja. Já to nestíhám proběhnout za tu chvíli. Jo, dobrý, stíhám. Ježišmarja, ježiš, ne! Super, budem hrát šachy, očividně. Zkusíme je uspat. Někoho to uspalo. Oba usnuli. Suzy usnula. Všichni jsou unavení. Dobrý. Tak jo. Očividně jsme uspali jednoho nepřítele a jednoho našeho, takže fungovalo to celkem dobře. Můžu někoho ušetřit, ale já myslím, že ještě... Počkat. Pozor, tohle můžeme ušetřit a tohle můžeme... ušetřit taky, že jo? Došli jste na úžasnou šachovnici. Obdivuhodné. A je to ostuda, že už se nedostanete ani o krok dál. Protože moji hoši vás teďka zbijou do krve. Hodně krve. Hodně krve. Nechutné krve. Dobře. Hej, fialová holko, bylo to už děsivější. Proč se mě ptáš, sakra? Protože ty jsi vážně cool a děsivá. Chci být tak děsivý jako ty. Ty chceš být jako já? Jo, jasně. No, tak to je hloupý. Ale... ten novej smích nebyl tak hrozný. A to, jak jsi říkal, že nás zmlátíš do krve, bylo cool. A co je sakra s tím kýblem? No to je na tu krev. O. Jo, já vím, nejsem... nechci tady udělat bordel, víš? No, každopádně děkuju za zpětnou vazbu. Už se cítím děsivější. Není problém. Myslím, ha. Takže teď na nás zautočíte, neboň? Jo. Byl jsem tak nadšený, že jsem úplně zapomněl přivést kluky, aby vás zmlátili, ale příště to bude konec pro... No, víte, já chtěl jsem vás rád nazvat klauny. Máte nějaký oficiální jméno nebo něco? O, Chrissy, měli bychom si vymyslet nějaký jméno našeho týmu. Ne, to bychom neměli. No, tak je rozhodnuto. Všichni hodíte nápad na váš tým do tohohle kýble. Dobře. Všichni dali svůj nápad do kýble. Modrá osobo, můžeš vybírat. I když to vypadá, že tě to vůbec nezajímá.
Dobře, zmačkaný papír, úhledný papír, anebo papír napsaný Lancerem. Já se bojím. Tady bude, určitě Suzy napsala něco jako, že jsme banda blbců. Princ napsal, že jsme hrdinové světla a Lancer nám napsal, že jsme klauni. Fakt super, super výběr. Neuděláme radost Suzy, asi jo. Vzal si zmačkaný papír. Otevřel si, nebo kouknul ses na něj. Dobře, a vaše jméno je... Nemyslím, že nejsem, myslím, že tohle nemůžu říct ve videu hoře. Vysvětluje se, vyslovuje se to... skupina. Oh, wow. Ale to taky nemůžu říkat, takže nemůžu říkat zprostý slova. Takže musíme to udělat jinak. Možná bychom mohli zvážit jiný jméno. Rossi, ty bys vůbec tady neměl být v naší skupině. Jo, co takhle, kdybych byl radši s váma já? Byli bychom ty zlí hoši. Co, zavolejte mýmu tátovi. Řekněte mu, že mám že má novýho syna. A že si se musíš prchovat pokaždé, když si přečte sprostý slovo. Nebo nemusí. No dobře, můžeme si nechat to jméno, já jenom už to nechci vyslovovat. Haha, já taky ne. Mějte se, žabaři. Je čas na sprchu. Dobře, Lancer očividně je malý kluk, co nemůže říkat sprostý slova, ale chce být hrozně mocný a děsivej. Síla vaší skupiny tě osvětluje, no bezva. Máme sprostý jméno skupiny, co víc si přát. Wow, koník, tyhle ty figurky jsou fakt děsivý. Ale následují krále. Máme vlastního bose. A tohle to nejsou mírumilovné časy. Ale teďka už král je jenom jako král šachu. Jakože to je jenom figurka. Nebojte se. Nejsme jako obyčejné figurky, obyčejní pěšáci. Přemýšlíme nad tím, co děláme. Já jsem pan společnost. Jsem až moc inteligentní na to, abych byl takový tyran. Pokud mě o to on nepožádá. On je velice děsivý, uvidíte. Asi je tady nějaký boss? Jestli to nejsou tým lidí, jejich jméno nemůžu říkat, protože si vybrali zprostý název skupiny. Vy, holky a kluci, byste se radši měli otočit, dokud můžete. Lancere, co to je tentokrát? Ho, tohle je varování. Něco velice nebezpečného. Vám lže, nebo tady leží před vámi. Ho, je to velice nepředvídatelné. Ha. Nemůžu jít domů, protože jsem tak vyděšený. Co to je? Dobře, tak Lancera něco vyděsilo. O, to je ten malý chlap. To? To je to, čeho se bojíš? No, jo, ano, fialová holko. Ty nejsi vystrašená. Proč bych byla? Co to udělá? No, normálně. To je ten král, to je ten král. Teď budou bojovat. To prčic. No, potomhle to drtí lidi k smrti, co tak vím. To prčic. Musíme s tím něco udělat. Vem to... Ukloníme se tomu. Uklonil... Suzy ne, Suzy se neuklonil, ale my se ukloníme. O, uklonilo se to zpátky. Takhle ztratí korunu. To je ono, Chrissy. Když dokážeme sundat jeho korunu, tak se zase změní v malýho chlapíka. Suzy, pomoz nám. Uklonit se. Ne, tak to rozhodně ne. Když tu věc rozmlátím, tak to bude lepší. No dobře no, ježišmarja. No to fakt drtí. To je fakt drtivý. Zkusíme... se uklonit. Aha, koruna je na 20%, na 20% ztracena. Ty vogo, já nevím.
Budeme se bránit. Uklonilo se to. Vypadá to, že koruna je na 20% ztracena. Šmaria. Ježišmo, to hází šurikeny. Naruto-kun. Tak. Ukloníme se. Všichni se ukloníme. A vypadá to, že koruna už bude ztracena. Ten nepřítel se cítí vystresovaný. A tak si dal self-care pomocí mléka. Teďka má zas vyšší životy, ale i útok. Susi, přestaň útočit. Děláš to silnější. Nech to přemýšlet. Nebo přemýšlej o to. Myslíš, že se bojím? Tak to ne. Ty vogo. Musíme to varovat. Susi tě rozseká, nech toho. Vysvětlil si nepříteli, tomu kulaťákovi, že je důležitý vyhejbat se Susiným útokům. Ale nevypadá, že by tomu rozuměl. Ukloníme se tomu. Uklonili jsme se. Uklonil sám zpátky. Suzi, přestaň na něj útočit. Ježišmarja. Jak se tomu mám vyhýbat tomuhle? Už je to ztraceno na 75%. Ukloníme se pořádně. Uklonilo se to zpět. Suzi, přestaň sekat do krále, když tady má celou armádu. Ježišmarja. Navíc Suzi, jsi polomrtvá. No, jsi mrtvá z většiny. Tak už na to kašli. Tak, ukloníme se. Uklonilo se to zpátky. A koruna byla ztracena. Jo, už je to zase malý chlapík. Super. Vyhráli jste, dostali jste nějaký dark dolary. My jsme to zvládli? Wow, vy klauni jste vážně hrdinové. Zachránili jste dalších 20 minut mého života. Jo, jo, to je super, ne? Jsem dobrý. Suzi? No, nechci jako snižovat tvoje sebevědomí, ale ty si nám vlastně vůbec nepomohla. Jenom si udělala všechno horší tím, že jsi na to útočila. Kdyby se prostě chovala hezky, hnedka na prvním místě, tak jsme se mohli úplně vyhnout celému souboji. Ha? A to myslíš vážně? Ah, ta věc byla krvežíznivá. A jediné, co ho drželo dál, byla moje sekera. A ještě předtím si terorizovala jeho jednotky. Ty chlapi byli nepřátelé. Byli tady, aby nás terorizovali. Jo, má pravdu. A ještě předtím si snědla nevinnou nevinné osobě dort. Dorty jsou taky mý nepřátelé. Suzi, ať se ti to líbí nebo ne, jsi hrdina. A s tou silou přichází, musíš přinést mír do budoucnosti. Můžeš prosím začít se chovat jako hrdina? Jo, když to říkáš, tak jo. Byla jsem špatná hrdina, špatná hrdinka, že jo. Dobře, dal si. Máš to mít. Změním svoje způsoby. Odteď nebudu tak prohnilý hrdina znova. Budu místo toho jeden z těch zlejch chlapů. Vážně? Budeš v mém týmu? Jo, zní to jednoduše popravdě. Suzi, nemůžeš prostě... Ticho, ty zubní pasto. Suzi je teďka můj kamarád. Ha, jo, ty zubní pasto. Uděláme si svoje vlastní mikiny týmový. Jo. A taky budeme dělat přespávačky, kde si budeme říkat tajemství. Vážně? No. Tak vás už nechci nikdy vidět, hoši. Haha. Kdybyste jenom vydrželi déle. Já myslím, že ještě potkáme, že s nima ještě strávíme delší dobu. Krisy. Možná jsem na ní neměl být tak zlý, ale... Bál jsem se, že pokud bude Suzi až moc bojovat, tak no...
Prostě budeme na ní hodní. Dobře, Chrissy? Myslím si, že se vrátí. Myslíte, že tady by nás jinak opustil Ralsei, kdyby jsme celou dobu zabíjeli? Já myslím, že možná by nás tady opustil Ralsei a byli bychom s Lancerem, já a Suzy. Možná jo. Dobře, kam půjdeme? Do pole nebo do lesa? Do pole? Dveře se otevřely. Jasně, máme zkratky. Do lesa. Jasně, jasně, rozumím. Zkusíme zrychlit. Co to je? Je to nějaký zajímavý králík. Dobře, mačkej z, abys ho odfoukl. To bylo osvěžující. Hází po nás mrkvičku. No, králíci nemilujou tolik mrkev, takže proč by ji neházel, že jo? Ušetříme ho. Tak, vyhráli jsme. Ježišmarja, oni jsou tady. Suzy, Lancere! Pokud to nejsou samozvaní hrdinové. Jste připraveni vidět, co se stane. Když se zkusíte chovat jako mě chce. Proti týmu, který rozmáčte každého v jejich cestě. Hele, temnou bundu, Lancere. Nebo... temné Lancerovo sako. A taky násilná sekera Suzy. Společně jsme... temní, nemůžu to říct, protože je to sprostý skupina. Takže to je váš plán? Temný? Hej, chlape, zrovna jsme vytvořili tým. Nic víc jsme jako neudělali. Ní trochu trpělivosti, prosím. Dobře, omlouvám se. Jenom se těšíme na odpočinek. No, nebudete se těšit moc dlouho. Počínaje odteď budeme pracovat usilovně proti vám. Nezastavitelně. Aby jsme udělali nějaký temný plán zlý, který vás, klauny, porazí. Hlídejte si záda. A taky předky. Mám rád styl Tobyho Foxe, to je taková šílenost. Jo, to je dobrý. Skočíme nejdřív doleva. Tyjo, další rabbit, no tak jo. Zkusíme je teda odfouknout, co to jde. Když já jsem je moc neodfouk teďka. Aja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 j
Tak, super, a teď je, au, ajajajajaj, ježišmarja, já nevím, jak se tomu vyhnout, Teď tě musíme ušetřit. Dobrý, Suzy tady ani není, RLC je v mínusu, no, to je super. Ušetřit. Super, vyhráli jsme. Dobré, jdeme dál. Oni jsou zase tady, tak já se nejdřív podívat nahoru, co tam bylo. Nevšímejte si mě, mám pauzu. Řekněte, pomož mi. Počkat, co? Musím získat něco o svého přítele. Na Clourovy narozeniny. Nebo na, pro na narozeniny svého přítele, Cloura. Zajímají ho roztomilí kluci, stromy a sport. Možná, že jí koupím nějakou kartičku. Možná bych mohl investovat do kartičky. No já nepotřebuju to. Můžem dát nějaký item, třeba co máme my? Protože reálně my máme jako nějaký itemy. Tak, no nevím. Aha. Počkáme. Zkusíme jít tudy. Jo. Co pak je tady? Bedna. Otevřel si poklad. Našel si... Regr. Byl přidán do tvých zbraní, no to je mi k ničemu. Jsem jenom malý míč. Nechci nic probírat. Oh, ta šála. Všiml jsem si, jestli jsi prostě vzal. Bez toho, aby se zeptal. A to je v pohodě. Je to můj dárek, aby ti to pomohlo porazit krále.
Vy jste vážně plní energie, haha. A taky teda jste potenciální zločinci. Jo, kradem šály, ale zachraňujem svět. Normálka, au. Tyjo, chudák Ralsei, ten je úplně zničený. Koukněte na to, má jeden život. Hádanka? Vložte heslo. Pro každého, kdo zapomněl heslo, je napsané na vrchu. A? Piky, káry, piky? Počkej, já vím. Můžu to... Jo, takhle. Já už vím. Počkejte. Piky takhle a prohodit. Jaj, dobrý. Děkuju, že jste to z nás vyřešili, žabaři. Děkuji moc, žabaři. Vy, potřebovali jsme tohle. Jo, dobře. Jejich plán tajnej, to je ten jejich tajnej plán zlej, co nás má porazit. Dobře, tohle bych asi mohl zvládnout. Ne? Nějaký jiný kód? Asi nic? Ne, dobře, nic, zkusil jsem to víckrát, očividně nic. Aha. Dobře, projdi si. Zatraceně, to je těžko říct, jako kde byla nápověda. Ty vogo, těžko říct, kam vede ta díra. Jo! Symboly, hádanka se symboly. Všechny symboly byly jiné, pokud si vzpomínám. Můžeš vidět barvu. Pořád vidím barvu, kterou měli. Ale víc nemůžu pomoct. Jo, tak se zeptáme v další díře. Byl tady Erkea, kdo to byl ale dobr. Zničil tyhle ty hádanky, aby zastavil ty světlonoše. Ale my víme odpověď. Chcete se dostat skrz? Tak já vám povím tu odpověď. První symbol je srdce. Jako láska. Pomohlo to? Dobře, takže víme, že první symbol je srdce. Víme, že všechny symboly jsou různý. A co teďka? Symboly! Proč by nás to mělo zajímat? Ani jeden symbol nejsou... piky. Nebo klaps, počkejte, já to musím vynulovat. Všechny jsou různý a první je srdce, jo? Takže takhle. A nejsou klaps, takže takhle. Takže takhle. Vypadá to, že tohle mělo být řešení. Jo, jasný, aspoň vidím, že to je červená, jasně. A já bych se chtěl ještě podívat ale zpátky, jestli tady nebude nápověda tady k tomu náhodou. Prostě tady jsou prostě káry, no. OK, tak zkusíme zadat káry. Očividně ne. Ne, já fakt nevím. Necháme to bejt. Nemusíme projít všechno úplně. Hlavně, že máme otevřený tohle. Hej, jsou moje narozeniny dneska. A vy ani neřeknete ahoj, a to je popravdě fajn. Zastavte se a řekněte ahoj. Držte huby, nezaslouží si nás. Hej, klídek, vy dva. Tři hlavy. Pojďme oslavit narozeniny. Jsem připraven někoho zmasit. Omlouvám se za to. Ty vogo, budeme muset bojovat se třema různýma hlavama, no fakt super. Talk to... on má rád tři věci, protože má tři hlavy, jasně. Dobře, promluvíme si se sportákem. Má rád sporty? Ty máš rád sporty. Chci sežrat míč, můj oblíbený. Sporty, můj oblíbený jídlo. Miluju ty sporty. No mám rád tyhle dva. Ježišmarja. Musíme si promluvit
s klukama. Jaký kluci se ti líbí? Jo, musíte si promluvit o klucích. O, ty rostomilí, milí, jako jsem já. Ne, žádní. Dobře, vypadá to, že dva už máme jako na své straně. Takže to je dobrý, ale ještě musíme třetího dostat nějak na svou stranu. Tak, zkusíme si promluvit o narozkách. O tom, co má narozky. Tak jo. Měli bychom mluvit o něčem dalším. Co? Nemůžeme nic udělat dalšího. Vypadá, že je už unaven s náma dál mluvit. A, to je dobře. Takže my se veme Creed a zkusíme ho spernout. Clovera. Hezky. To jsme dali. To nebylo tak těžký. V srdci tohohletoho lesa je tady nějaký výprodej pečiva? Možná nějaký trhy? No a to nás ozařuje. Dveře? Dveře, kam chceš jít? Jo, jasně. Bake sale. No, zůstanem tady. Tady už jsi. Dobře. Ale, já jsem usmívající se Malius. A můžu cokoliv opravit, zbraně, brnění, můžu opravit i tebe. Co to bude? Oprav nás. To je, tělo je taky zbraň, takže musíš se o ní starat. Tak jo, sleduj tu techniku. Najednou jsou všichni zdraví, nikdo nevíme jak. OK, našli jsme týpka, co je kladivo a očividně nás vyléčil. Dobře. Tak jo, tak si to uložíme, když jsme vyléčený teda. A tady očividně jsou ty stánky udělaný do různých typů karet. Chceš čokodiamanty? Je to jenom za 40, ne, dobrý, já asi nic nechci kupovat, popravdě. Hele, to jsou oni, to je Suzy a Lance. Zdravím, gentle clowni. Možná by vás zajímaly Lancerovy sušenky. Všechny ty procedury vám nakopnou zadek. Nakopnou vás. Je to jenom za 40. Tak jo, děkuju. Dobře, máme Lancerovy sušenky. Děkuju za to, že jsme vás mohli oklamat. Teďka jste zasponzorovali náš ďábelský plán. Super. Ten styl mě jako dost připomíná Undertale, ale není to to samý samozřejmě. Tak, co můžu udělat? Můžu rearanžovat a můžu se krejt. Dobře, rearanžoval jsem ho. Ježišmarja, naopak. Vypadá, že pořád nemá rád sám sebe. Ježišmarja, my budeme muset ho rearanžovat, aby měl hlavu na správném místě. Kdo má říkat, jak má mít hlavu? Dobře, rearanžovat. Bránit se. Takže nejdřív hlava. Tělo a teďka nohy. Jo, vypadá, že je potěšen. Tak, teď se musíme vyhnout tomuhle. Tetris, ty vogo. Máme dost životů, to dáme. Tak máme Lancerovou sušenku proradnou. Tak, můžeme ušetřit, ale já budu radši rearanžovat. Ušetřit můžeme totiž s Ralsejem. Koukejte na to. Vidíte? To by jinak nešlo, kdybych to udělal naopak. Ne, ty vogo, ne. Tak, a bránit se. Tak, super. Blokser už je se sebou spokojený. Hezky jste mě zamíchali. Tak, teď ho budeme moc ušetřit. Ušetřit Blokser. Nádhera. Vyhrál si. Dostal si 0 expu, ale nějaký dolary. Co to je tady? Já se bojím. Jo, Useňák. Předtím, než přijde král. Předtím, než přišel král, jedl jsem stromy z tohohle stromu. A teď to dělám pořád. Protože tak červ žijí. Dobře. Užívej. Užij si strom. Proč ne? Papči sebejistě. Král ne král. Jau. Au. Super. Fereme se tady s čínskými znaky. Ne, to bych jim křivdil, tohle jsou nějaký tanečníci. To je docela fešný. Ty fuku, já nevím, kudy mám jít, tam mám málo životu.
truhla mrtvého muže. Mně? Otevřel si poklad, našel si oživující mentolku. Dal jsi si do inventáře. Dobře. Oživující mentolka nám byla přidána do inventáře, to bychom mohli někdy využít. Jdeš oživit pamlskou ňamkama? Mlsíka jdeš oživit ňamkama. To není potřeba oživit, on lítal jako po obýváku. Takže doplnit energii. Hele, Lancer, nechali jsme tam truhlu, že jo? No to je jedno. Oh, wow, já jsem tak wow. Tududu, šire, šire, wow. Kdyby mi tak nějaký hrdina pomohl. Lancer, je všechno v pohodě? Oh, já nejsem Lancer, jsem sladký malý hošík. A proč sladký malý hošík má knírek? Jen tak? Takže jako potřebuješ pomoct. No, tenhle ten zlej plán, který potřebuji udělat. No počkej, a co ten sladký kluk, na co sladký kluk potřebuje zlej plán? Aby zaujal svoji cool kamarádku Suzy? Chrissy, jestli je to pro přátelství, tak bysme mu měli pomoct, nebo ne? Jo, je to všechno na papíře. Vy sladoučky jablíčka. Dobře, pomůžeme mu vymyslet plán, kterým nás porazí. Jenom vyplňte ty nejzlejší věci, které si umíte představit. Nechám tenhle ten klauní generátor kontentu pracovat. Dobře. Tenhle ten plán produkovaný Lancer Industries si žádá splnění. Dobře. Hlava. Kachna. Tělo? Kachna. Nohy? Kolečka? Kachna. Myslím, že to vypadá dobře. Mohli bychom je i přebarvit. To je to taková žlutá kachínka. Krásná kachínka. A tohle to je teda tvůj výtvor, ano. Wow, vypadá to skvěle. Jste si jistí, že vážně nejste zlí, protože tohle se vám povedlo? Ne. My jenom jsme prostě ti pomohli. Aha, oklamali jsme vás, idioti. Nikdy nedělejte něco pro někoho, kdo nemůže udělat nic pro vás. Jakoby. Je to jenom kachna. Hej, kluci, tenhle zlej plán je, no stojí za prd. Jsem nějak na vině, nebo... Ne, ty seš v poho. Oho. Vypadá to, že zlí kluci jsou zase poraženi. No nic, rozmačím vás později, mějte se žabaři. Já jsem věděl, že když Lancer a Suzy říkají žabaři, že budou v jednom týmu. Dobře. OK, tak očividně jsme jim pomohli vytvořit kachnu jako zlej plán. Proč ne? Mlsíku, jak jsem vzal jak? Hele, zabili nás. Vypadá to, že jsi došel konce.